Myslím, že nejjednodušší způsob, jak se rozhodnou pro to, jakou knihu koupím buď sobě nebo blízkým k Vánocům, je najít si nějakou recenzi. A nejlépe se to má na internetu. Já sám pracuji v internetovém literárním serveru e-literatura, který se právě na recenzování knih specializuje. A snažíme se tam postihnout veškerou knižní produkci, od poezie až po horory. Takže myslím, že kdokoliv, kdo by měl zájem o to zjistit si, kterou knihu se pochválili a kterou naopak ne, tak na e-literatuře to najde. Existují ještě nějaké jiné způsoby, kromě internetových recenzí? Máte s tím zkušenost? Samozřejmě knihy se recenzují i v tištěných novinách, když tedy bohužel čím dál méně, ale přesto. Tam je problém především v tom, že pokud si nekoupíte tu recenzi v tom daném vydání novin, tak už se k ní těžko dostanete. Samozřejmě některé zpravodajské servery mají archiv recenzí, ale zdaleka nejsou všechny a mnohé jsou spoplatněné.